Jmenuji se Alois a příjmením Písařík. Žurnalistou jsem a bádám, kdo tu v kraji Pardubickém výjimečně působil. Tak se na to podíváme trochu blíže, podrobněji. Oho! Za vším hledej člověka, co nám život usnadnil. Tím, že prostě tvořil, hrdinou se pro nás stal. Však jak letěl čas, upad do zapomnění. Jen na nás zavzpomínat, připomenout, že tu byl. Tak tohle je ten bratránek letce Kašpara. Narodil se v Chorvatsku, kde měl otec na dráze důležitou práci. Rodinu potkalo velké štěstí. V loterii turecké vyhráli zlatých 300 tisíc. Proto jim nic nebránilo vrátit se do Pardubic. Jako každý chodil Evžen do školy. Studoval na obchodní akademii v Praze. Stal se účetním u Laurina a Klementa. Víc než papíry bavili ho motory. Pak se potkal s bratrancem Kašparem. Oba měli stejný sen. Vrátili se do Pardubic postavit letadlo. Nějak se to nepovedlo a tak šel každý svojí cestou. V roce 1910 s bratrem Hugonem si koupili letadlo značky Solnie. Dalo by se klidně říct, že byl Evžen Čihák pilot první třídy. Ale rozdíl tady je. On nebyl první v Pardubicích ve vzduchu, to byl Honza Kašpar. Ale pravdou je, že bratři Čihákovi sestrojili nejlepší české letadlo. Mělo jméno Rapid. Ale nepostavili jen jedno, sestrojili jich mnohem, mnohem víc. Jo, a ještě něco. A Evžen jako první Pardubák získal mezinárodní pilotní diplom. A ten Kašpar teda neměl. Jo, to byly časy. Dneska už jen vzpomínám na ty naše hrdiny, jak dokázali riskovat a snít. A proč? No přece proto, abychom se měli líp. A co vy? Taky chcete překvapit? No tak to je moc dobře. A nejste v tom sami. Já vám totiž držím všechny čtyři palce.